Zájem o vinařskou turistiku v posledních letech vzkvétá a nejinak je tomu také ve Velkých Němčicích. Předposlední dubnovou sobotu zde místní vinaři už po 11. otevřeli své sklepy široké veřejnosti, která se sem sjela ze všech koutů České republiky. Pokud vím, tak je otevřeno asi kolem 20 vinařství nebo 20 sklepů, ale je taková praxe, že v jednom sklepě jsou i dva nebo tři jakoby majitele nebo nájemníci, takže sklepařů nebo sklepníků bude daleko víc. Chtěl bych poděkovat tak jako vždycky organizátorům, to znamená našim vinařům, zaměstnancům obce, kteří taky mají svůj podíl tady na tomto odpolední, a samozřejmě návštěvníkům, kteří se sjeli nejenom z Velkých Němčic, ale i z širokého dalekého okolí. Doufám, že se jim u nás ve Velkých Němčicích líbí tato výstava, že nám zůstanou věrní, a těším se na příští rok. Kombinace výborného vína a slunečného počasí dopřála návštěvníkům příjemný kulturní zážitek. Jak už nám prozradil pan starosta, vybrat si mohli z 20 otevřených sklepů. A jakéže víno zde mohli ochutnat? Přece jen to dobré. Naše vinařství vzniklo někdy před 7 lety. 7 lety na Hodech tady v Němčicích, někdy kolem 9. v neděli večera, a vlastně trvá do dneška a do teď. Na jaké vína se zaměřujete? Jenom na dobrý. A o které je největší zájem? To vám řekne Martin. Tak lidi říkají, že chcou pít suchy a ve finále pijí sladky. Takže my samozřejmě vyrábíme jak slačí, tak suši, ať si lidi vyberou. A vína jakých ročníků tady nabízíte dneska? Poslední 3 ročníky, takový průřez, a to je na papíře, a to, co je mimo papír, tak to je v podstatě všech těch posledních 7 ročníků. Od 18 let se vinaření profesionálně věnuje také Jan Rozek, který se specializuje především na archivní vína. Domluvili jsme se dva kamoši, že už nechceme dělat víno tak, jak naši otcové, a tak jsme se trucli a začali jsme vinařit. A to znamená, jak ho vyrábíte, když ne jako vaši otcové? No, už máme moderní technologie a jiný styl vína, než to dělali naši, no. A na jaká vína se zaměřujete? My se zaměřujeme zrovna na takový archivní vína. Rozlíváme lidem, třeba teďka tady máme Miller Výběr z bobulí 2006, tak to tady nalíváme ve sklepě. Je to víno, který málo kdo člověk ochutná běžně. Čím dál vyšší povědomí široké veřejnosti o kvalitě a vlastnosti vína si pochvaluje také Lukáš Polívka. Čím dál víc lidí se o to zajímá, čím dál víc lidí se o to vzdělává a vědí, nemusíme vysvětlovat. Takže to dobře, čím víc lidi budou vědět o víně, tím je to pro nás jednodušší, budou pít kvalitní vína a budou prostě mít jako ty horší a dovozový. Jaké odrůdy tady u vás můžou dnes ochutnat? Máme takovou širší škálu, ale konkrétně u nás ve vinařství máme Hibernal, to je jako naše vlajková loď, je to moderní odrůda, voňavá, lidi vyhledávají. Potom třeba ze růžových máme Princess Jane, což je takový speciální kivé, ale dá se říct tak od A po Z. Od roku 1990 v regionu působí také vinařství Mrhal. Založil to náš můj taťka, který je vlastně byl vrchní agronom veškerých vinic tady v družstvu. No a od té doby to tady nějak vedeme. Na jaké vína se zaměřujete? Tak jsou to většinou suchá vína. Začíná to Vlašákem, Veltlínem, Sauvignon. Mezi červenýma jsme takový jako celkem dobří s Dornfelderem. Vynikající je taky z Zweigel, jo, těch odrůd je hodně. Místní vinaři pozorují zvyšující se návštěvnost a protože si zde chtějí udržet komorní a příjemnou atmosféru, plánují případně v budoucnu regulovat počet lístků. A to především z toho důvodu, aby se každému hostu dostalo náležité péče. Je to jedna z nejpříjemnějších akcí, jako jsou Hody hlavně, a tady tahle akce je pro mě takovým vrcholem toho roku, dá se říct. Odkud jste sem přijeli? Z Prahy jsme přijeli. A co vás na tuto akci přivedlo? Jezdíte sem pravidelně nebo jste tu poprvé? Jsme tu poprvé, ale dostali jsme tip tady od pana Polívky. A jak jste tu zatím spokojení? Je to krásné. Jaká vína vás zatím nejvíce zaujala? Tak tady pan Polívka. A tady já nějak se jmenoval. To nevíme. Tady kousek. No, tady kousek. Jako všechno bylo zatím dobré, ale tady měl jeden pán speciální podpultovku malinovou. Tak tu doporučujeme. Odkud jste sem přijel? Z Prahy. A co vás sem přivedlo na tuto akci? My tady máme známého vinaře, takže o tom víme, že tady ta akce je, takže proto jsme sem přijeli. A účastníte se už po několikáté, nebo je to první návštěva? Ne, je to první návštěva, je to náš první. A jak byste ji zatím zhodnotili, jak se vám tu líbí? No, zatím je to super, protože je strašně hezký počasí, ve sklípkách je příjemně, takže je to skvělý.